Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa, takový hodně netradičního. Kdybych měl super kameru, možná bude něco víc vidět. Ale nemám. Já jsem o tom psal trošku na Facebooku, že bych mohl natočit nějaký video tady o Mácháči, o festiáku. Takže tohle je teda ono, tak jdem na to. O co v tomhle videu půjde? Chci tady probrat tři věci, něco tady o festiáku, o Mácháči. Tady z tohohle externího pohledu, jo. Nikdy jsem tam ani nebyl na žádném ročníku, ale to je jedno. Druhá věc, chci ten Mácháč zasadit trochu do kontextu tady DOGS a toho města, jak to tady funguje, obecně i v létě, v sezóně a tak. Já už jsem o tom jenom video točil, pak jsem ho celý smáznul, protože byl taky utahaný. Takže teď se to možná bude hodit víc. A v třetí části pak bych se dostal k sobě, něco k elektronický hudbě, která jakoby je moje oblíbená k festiákům a tak, aby to mělo takový nějaký přesah. Tak jo, takže jdem nejdřív na ten Mácháč. Tamhle je vidět jedna z těch stagí, no tady na tom to je vidět prd, já to vidím jít. To je vlastně stage, která je na vodě, protože celý ten festiák, jak kdo to zná, tak asi ví, kdo vůbec se zná, tak je to prostě tady u Máchova jezera, takže ten festiák je vlastně na jedné z těch pláží, na malý pláži, se jmenuje Malá pláž. Je to pláž, protože tam je písek, ale je to i prorostlý borovicema, takže to je ten unikát tady jezera a tam přímo mezi těma borovicema na písku a pak i na hlíně je ten festiák. Kolik tam je lidí, nevím, tisíce určitě, přes tisících je ubytovaných jenom tady na kempu, což vím, že tam mám známýho. Takže je to prostě větší věc samozřejmě. No. Co tady hraje za hudbu a tak, to vůbec řešit nebudu. Pátek, sobota to je, vstupný je přes litra, to jsem nechtěl platit. Zkoušel jsem nějak sehnat třeba volňásek přes známý, ale nevyšlo to, takže pohoda, no. Je to jedno, jen bych se tam mrknul. Teď tam nehraje nějaký jméno, co bych já znal, ale určitě jsou to známé nějaké věci. Nevím, kdy před dvěma třema rokama tady byl Karl Cox, přiletěl vrtulníkem, odehrál nějaký setík. Jo, prostě je to známý festiák a určitě je prostě hustý právě tím, kde je umístěný. Jo, jak to je u toho jezera, to je první věc. To je fakt super. Pak je dobrý, že tady je samozřejmě velká infrastruktura na ubytování, protože prostě to je turistická destinace, takže vlastně kolem té pláže blízko je obrovský kemp, kde se dá bydlet v chatkách nebo ve stanech nebo prostě s karavanem a tak. Takže tam právě přes 1000 lidí teďka ubytovaných a to je prostě 300 metrů na ten festiák, to je plná paráda. No. A pak samozřejmě jsou ubytování ve městě, spousta penzionů a tak, takže v tom je ten festiák prostě dobrý. No. Ta hudba, co tam hraje, je taková jakoby spíš mainstreamovější elektronická, tahle festiáková jako prostě nějaký house a tyhle progresivní prostě směry, možná už ani ty názvy neznám. Techno nějaký pořádný by tam člověk pohledal, je tam nějaká menší stage, nevím, co tam hrajou, ale možná to je něco trochu alternativnějšího. Takže prostě klasická skladba, jak tam je víc stagí, když to je taková ta komerce, tak se tam dá najít i něco dobrýho. No. A tohle jaký? Zní to dobře, ale to pomalý, no, prostě na mě. Ale to se dostanu k tomu až na konci asi. Takže to je k tomu festiáku asi všechno, jo, víc k tomu stejně nemám co říct. Takže nevím, jestli je to, kdo tady nikdy nebyl, tak aniž bych tam já někdy byl, ale tak znám lidi, co tam byli a chválili si to. Tak určitě to za to stojí, jakoby kvůli tomu, že to je dvoudenní, za litra dobrý ubytování, když se sežene včas. A to prostředí tady je fakt super. A hlavně je to ubytování, to jsem teda neřekl, je docela levný samozřejmě na tom kempu, jo, že fakt se stanem a pohoda. A druhou věc, co jsem chtěl probrat, je ten festiák tady v DOGSech a obecně ty DOGSy. No. To video celý, co jsem měl, já jsem měl na tohle téma, teď to trochu cuknu, abych se o tom nemusel zbytečně rozkecávat. Když to vím úplně, obecně já vlastně samozřejmě odtud nepocházím, teď už tady teda žiju přes rok, ale znám to tady víc, protože jsem jezdil s ženou, která odsud je. A já jsem dřív prohlašoval, že bych prostě v DOGSech nechtěl žít, jo, bydlet, protože mě to přišlo takové město bez mladého života, jakoby, jo. Že jsem nepotkával nějaký skupinky mladých lidí a tak, ale to jsem tady byl třeba na víkend a krátký období. No. Ale postupem času se to začalo měnit a naštěstí se tenhle můj den změnil dostatečně brzo na to, abych jako si už
s tím životem tady mohl jakoby smířit, no prostě, že jako líbí se mi tady všude, všude to je dobrý, špatný, že jo, a tady to má taky svý ústý věci. No a co mi na tom městě právě vždycky taky dost vadilo, a to tady bude vždycky, a s tím se budu muset teda smířit, tak je to, čemu já říkám, že těm doxům říkám, že to je takový, a to se doxákům umlouvám, pokud by to někoho urazilo, že to je takový město prostitutka. Jo, že prostě v té sezóně, kdy se zdvojnásobí počet obyvatel, tak to město se musí takhle jakoby oddat těm turistům nějakým způsobem a nějak s tím jakoby pracovat a smířit se s tím, no. A jakoby jsou, nebo vnímám takový dva způsoby, jak se s tím dá jakoby vyrovnat, a samozřejmě pak je to něco mezi tím, taková ta šedá zóna. Jo. Jeden způsob, jak to tady místní řeší, je, že se snaží na to festiáku, nebo na festiáku, pardon, na celý té sezóně turistický, ale na to festiáku nějakým způsobem vydělat. Jo. Takže spousta lidí má prostě jako penziony u sebe doma, spousta lidí třeba i na té pláži se dá podnikat, tady jsou stánky, které si můžete pronajmout jednotlivý a tam pak že otočit pivo nebo nějaké občerstvení a tak. A různě i po městě vzrostou samozřejmě tržby, takže restaurace, které třeba přes rok tak jako živořej, tak pak v té sezóně si zase jakoby vydělají. Takže tady je docela dost podniků na takové malé město, hotely, že jo, a další takováhle infrastruktura, takové obchodáky. Pak je tady blízký město ještě Starý Splavy, to je takový menší, takový jakoby luxusnější trochu asi, ale tam taky se má dá bydlet a realizovat během té sezóny. No a takže takhle to v těch doxech je, no. No a ten druhý způsob, jedna je to, že teda se toho snaží nějak využít, a ten druhý je, že naopak se s tím nějak smíří, až to musí trpět, jo, protože to fakt je znát, jak se, když se dvojnásobí počet obyvatel v takhle malém městě, tak to prostě znát je, hele pavouk, no tak snad mu tady nečeká, že no, hejbat se záběrem nebudu. Zítra bude hezky, no, když se dělá pavučinu. A mluvil jsem o tom, že, jo, že to tady musí trpět, no. Protože i když ty lidi bydají třeba v těch kempech, chatkách a tak, tak se dostanou nějak do toho města, jdou na nákup, nebo jdou právě do těch restaurací na oběd a tak. No a pak to je tak, že v noci prostě tady chodí ožralí lidi řvou, jo, my ještě bydlíme docela takový hlavní cesty, takže to je fakt slyšet. Občas někdo začne střílet ohňostroj, což je největší oprus, že jo, s malejma dětma nebo se psem a tak. A prostě odpadky a bordel a motorkáři tady hodně jezdí, takže furt tady projíždějí, že jo, mají to vytuněný jak prase, takže to prostě řve přes celý město a tak. A to se musí tady trpět, jo, na půl roku ne, ale několik měsíců, jo, protože jakmile se oteplí, tak už sem jezdí lidi, jo, ale jezdí sem lidi z Česka, ale i Němci, Poláci a tak. Jo, vždycky to byla taková atraktivní lokalita, teď sem hlavně jezdí, nebo co já vnímám, kromě těch jako regulárních turistů nějakých, tak sem jezdí i dost mladý, právě do těch kempů, třeba na Bílej kámen, tam je taky kemp a je tam i diskotéka velká, a bar a tak, takže se dá být jenom tam a jedou sem prostě zakalit. Jo, na víkend, na prodloužený víkend, prostě jenom sem zapařit prostě s kámošima, že jo. Bydlet docela zeleno v chatkách, s nějakou jakoby základní infrastrukturou a do toho mít prostě takové možnosti rovnou jít na tu diskotéku a tak, no. To asi stačí, no. Předtím jsem to tahal na 10 minut, nebo tak, a teď to stačilo říct za 3 minutky, no. Je to prostě tak. No a v té třetí části jsem chtěl říct něco teda k sobě a proč jakoby řeším tak ten festiák, nebo festiáky. Já už jsem o tom trochu mluvil ve videu na Kunčický kravál, že vlastně moje hudba není jakoby ta rocková nebo kytarová, ale spíš ta elektronická. Jo, je to poznat i v mém playlistu hudba, kam píchnu i tohle, kde mám nějaký videa z auta, jak pařím v autě, tak to se ještě tak můžete podívat, kdo to ještě neviděl. Možná se k tomu někdy vrátím. No a já jsem prostě odkojený na té elektronické hudbě. Jo, sice doma měli naši desky jako Beatles, Abu a tyhle ty věci, ale já nevím, jak jsem k tomu přičuchnul. Jedno z prvních věcí jsem začal víc poslouchat byl Scooter, jo, takže neberte v potaz toho, jaký z toho máte dojem, nebo jak to působí teď, ale prostě některý, jakoby to jejich dřívější období fakt bylo průkopnický vlečem. A pak jsem nějak přešel brzo na nějaký trend, v 16-17 začali jsme s kámošem, s Bitcoinovým guru, jsme začali poslouchat společně nějaký trend a tak. A tyhle rovný beaty, a pak až později jsem zase poznal drumce, taky se mi zalíbily. No a to je, že jo, to už je 14 let zpátky, jo, takže za tu dobu jsem toho naposlouchal dost, protože tu hudbu jsem poslouchal hodně a do sluchátek, že jo, na chození po městě a když jsem jezdil vlakem, tak jsem třeba hodně poslouchal hudbu a tak. Takže jsem se
doposlouchal až k nějakým žánrům, který poslouchám teď, a, nebo hudbu, co si pustím v autě, a ať už to je něco i trochu mainstreamovějšího, jako nějaký ten hardstyle, ale když to není úplně mainstream, tak fakt nějaký alternativní věci, prostě nějaký třeba německý, elektroniky, ty bývají dobrý, jo, spíš nějaký producenty, co dělají jakoby tracky a alba, ne, vložené nějaký sety a tak, to musí být nějaký jako speciální set, který mě zajímá, a pak ho můžu poslouchat furt dokola, což mám ještě jeden do auta, ten jsem nenatáčel zatím. No a jezdili jsme i na festiáky, sice na Macháči jsem nebyl, ale festiáků jsme objeli hodně, hlavně teda s ženou, tehdejší přítelkyní. A to jsme byli na nějakých jako komerčnějších, třeba na Hradhausu nebo Let It Roll, ale pak hlavně na nějakých menších lokálních, nějaký tam u nás ve východních Čechách, teď jméno se nevybavím, to se omlouvám, kluci. A ono stejně už jich tolik, jakoby teď to byly třeba pár let a teď už zase nejsou. A pak z těch dalších menších třeba jsme byli dvakrát na Shotgunu, to nevím, jestli ještě se dělá, to byl dobrý festiák tady na severu. A tam bylo právě dobrý v tom, že jak to bylo blízko i třeba do Německa, tak tam byl třeba vyložený jeden stan, kde měl, což měli nějaký Němci právě jakoby svojí stage. A tam hráli nějakou dobrou takovou muzičku. Tyjo, Pauk už si dělá poučinu na mém stojánku na telefon. A tak už to budu ukončovat. Takže to asi stačí ke mně, jak té hudbě, zkusím zase něco natočit někdy v autě. Pro srandu, ale spíš to vzít i třeba trochu nějakou jako recenzí nebo tak, jo, něco k tomu říct a ne tam jenom trsat za jízdy. Tak jo, než mě tady Pau zabalí do paučiny, tak já to zapíchnu. Takže dejte mi vědět, jestli se vám video líbilo, lajkem nebo nějakým komentářem. Pokud jste, já to furt meluji, kdo sleduje ty moje videa, tak sorry za to, ale vždyť, třeba zrovna, když dám do titulku Macháč 2017, tak na to koukne asi někdo novej. Takže pokud to je první video, co jste ode mě viděli, tak se koukněte i na další. Určitě to stojí za to, přes playlisty je nejlepší se mrknout třeba na tu hudbu nebo na nějaký jiné věci. A mě vidět, jakoby, o čem natáčím, protože to jsou různý témata. Taky jsem rád, že jsem mohl přerušit tu šňůru těch YouTubeových videí, možná ale ještě na to navážu, ale to až po víkendu, zase bude nový týden, takže nový témata, ke kterým vám něco určitě řeknu. Tak jo, takže se mějte a uvidíme se u dalšího videa. Čau.